Náhodný toho ne. Kytička ovada. Vidíš ty svíce? Nemohlo by od nich něco chytit? Třeba ten kostel? No, klidně mohlo. A nemají tam knihovnu v tom kostele? No, nevím, ale tedy já mám knihovnu. Mám, k tomu se přiznám. A já ji mám ohromně promyšlenou. Já to mám celý sesumírovaný podle hesla Ukaž mi, co čteš, já ti řeknu, kdo jsi. Tak to je odvážné. A já to mám tak udělaný, abyste nemusel dlouho hledat, jako kdo jsem. Teď máte na dveřích vizitku. Z knihovny je to patrné. Já mám to hlavní ve výši zraku. Takže příchozí vejda, jo, okamžitě vidí, co... On k vám chodí vejda často? No, ano, občas zajde. Ke mně chodí taky vejda. Taky jo. Oba dva, oba vejdové ke mně chodí. K vám oba? Ke mně jenom starší. Ke mně oba. Takže příchozí vejda, vejda. A teď přišli oba dva, ne? Vejda, vejda. Ne, ten druhej, to nebyl bratr, to byl přechodník. Vejda, vejda. Sakra, to je ale podoba. Úplnej bratr, věříte? Úplnej bratr, to je velká podoba. To by člověk nevěřil. Vejda, vejda, já myslel, on to je přechodník. No, doma často nevědí, přišel brácha nebo přechodník. S tím jsou zmatky. To je podoba. Každý má jinou dietu. Tedy příchozí vejda, jo. Vejdová k vám nechodí?